V bývalém vojenském prostoru Milovice se konal branný Army den pro rodiny. Přihlásit se mohli rodiče s dětmi, kamarádi a jednotlivci, kteří se chtěli seznámit s prvky záchranářských a armádních dovedností. Dnešní branný den je společnou akcí obce Lipník, vojensko-historického klubu Mordové Rokle, který zde udržuje a provozuje vojenský skanzen, několika spolků branných činností působících zde na Milovicku, 74. lehkého motorizovaného praporu z Bučovic a obecně prospěšné společnosti České krajiny. Cílem akce je zábavnou formou prezentovat možnosti vzdělávání v oblasti branné výchovy a seznámit veřejnost s historickým a přírodním bohatstvím bývalého vojenského cvičiště Milovice Mladá. Touto akcí chceme poukázat na možnosti využití prostoru pro rozvoj volnočasových aktivit, tedy převážně turismu a činnosti zaměřenou na mládež. Na děti i dospělé čekal den plný akce a zábavy. Vše probíhalo na několika stanovištích s převahou branné tématiky. První stanoviště jsou taková jakoby seznamovací a vzdělávací, kdy se vlastně účastníci seznámí se zdravou vědou, základy veškeré vojenské techniky, použití pohybu typografie a potom následně závěrečné stanoviště si můžou opravdu v reálu vyzkoušet třeba ošetření zraněného vojáka. Je tady komplex připravený příslušníky branných spolků a historických vojenských uskupení, kde ukazují jednak starou, ale i současnou vojenskou techniku a některé z těch vojenských a branných činností. Nešlo však pouze o zábavu, ale také o prezentaci ochrany přírody. Jedním z hlavních prvků akce je také prezentace úzké spolupráce mezi zdejšími obcemi, vojenskými kluby a ochránci přírody, jenž tady reprezentuje hlavně obecně prospěšná společnost Česká krajina, která zde provádí údržbu unikátních přírodních lokalit, jako jsou například lesostepy Traviny a potom taky lesostepy pod Benáteckým vrchem. Na téhle krajině je jedinečná hlavně ta kombinace nelesních i lesních a přírodě velmi blízkých stanovišť, které tady jsou vlastně nejen na velkých plochách, ale hlavně v takovém souvislém území. Není to rozdělené prostě poli, není to rozdělené nějakou zástavbou. A důležité je, že jak ty nelesní, tak ty lesní plochy se tady prolínají. Je to taková pestrá mozaika, kde nejsou ostré předěly a jedno tady plynule přirozeně přechází v druhé. A co je nejdůležitější, že v tady té krajině se dochovala zvláštní směs velmi vzácných rostlin a živočichů, které v té běžné krajině, zejména tady ve středním Polabí, které je celé velmi intenzivně obdělávané, tak už se nedochovaly. Branný den byl součástí setkání majitelů a přátel historické vojenské techniky. To se pod názvem Mordové Rokle v bývalém milovickém cvičišti koná pravidelně každý rok. Bohumil Horáček, První Boleslavská.